Jak se těšíte na dnešní show? No tak já se těším hlavně, že se mi trošičku vyřeší ta záhada toho, když jsem to sledoval, jak se tam sedí na tom gauči. Mě to vždycky zajímalo, že tam někdo přijde a pak ví, že se má jako posunout, no, že se třeba nemá sednout na druhou stranu, tak to mě jako vrtá hlavu a co tam vlastně pak se dělá, když tam člověk pak sedí těch dalších 20 minut a vlastně nic neříká, tak mě vždycky jako vrtá hlavou. Teď jako co má třeba dělat s rukama, jak má mít nohy, tak to jsem jako zvědavý, že doufám, že se to třeba nějak dozvím. No. Jasně, takže na co asi dojde řeč, asi na tohle to se možná zeptáte pana Krause, ne? To mě zajímá, jediný vlastně. Jo. No jasně. A jinak o čem byste se tak ještě mohli jiným povídat, netušíte? No to jinak, mě jako nic jiného nezajímá. Jo. A myslíte, že pana Krause něco na vás zajímá? Možná ho zajímá, jak budu sedět v těch 20 minutách, když se tam nic nebude říkat. A proč myslíte, že se vás pozval? Asi hlavně kvůli tomu sezení, že jo? No proto jsem sem šel já.